dvě třídy, dva týmy, pět otázek, jeden vítěz. NNO Challenge! Jak se jmenuje divadelní hra a její autor, ve které poprvé zaznělo slovo robot? No to je strašně zapeklitá otázka. No. Napsal ji určitě Karel Čapek. A bude to R. Tečka. U. Tečka. R. Tečka. Robot. R.U.R. Karel Čapek. R.U.R. Karel Čapek. R.U.R. Karel Čapek. R.U.R. od Karla Čapka. R.U.R. Karel Čapek. To je Karel Čapek, R.U.R. Co vyjadřuje Ludolfovo číslo? Ludolfovo číslo souvisí s obvodem kružnice a vyjadřuje, kolikrát se průměr kružnice vejde na obvod kružnice. Ludolfovo číslo. Je to 3,14. Jo, Rudolfovo číslo a je to nějaký koeficient, nebo něco takového. Pi. Není to pi. Je to pi, takže 3,14 a nějaký desetinný čísla. Nevím, co to je. Tak to nevím. Co se myslí výrazem motor má 100 koňských sil? Postaru výkon toho motoru v novém značení 74 kW. 100 koní. Už má jako výkon 100 koní. Že? Výkon. Má sílu 100 koní, že prostě to je jenom jako jednotka výkonu vlastně. Něco jako kilowatt. Že jeho síla je ekvivalentní 100 koním. Že má sílu jako 100 koní. No. Je to vlastně ekvivalent k síle jakoby koní, která byla dřív. Nebo jakoby... Kdy a kde zazněl výrok, je to malý kruček pro člověka, ale obrovský skok pro lidstvo? Tak to byl určitě Armstrong, když vkročil na měsíc v roce 1969. Tak to byl Neil Armstrong při tom, když vystupoval z té zlodi na měsíci? Nevím, 68, 9? Nějaká nápověda. Kdy a kde? Pro lidstvo. Nějaký film, ne? Když byl, jak on se jmenoval, na měsíci, Neil Armstrong. Na měsíci pronesl ho Louis Armstrong, myslím. A v 69. Neil Armstrong, ne Louis. Byl Louis Armstrong na měsíci. Tak. Zazněl na měsíci, ale kdy, nevím. Kde žijí tučňáci a kde lední medvědi? Tak tučňáci žijí na jižním pólu, to je Antarktida, a lední medvědi žijou v Kanadě, to je severní pól, Arktida. Tak tučňáci ty budou na Antarktida, lední medvědi na Arktidě? Lední medvědi sever tučňácích. Lední medvědi asi někde na ledě, že to jsou lední medvědi. A tučňáci jsem viděl jenom v zoo. No, asi někde na severu. Na severním pólu. Tučňáci žijí na jižním pólu, lední medvědi na severním pólu.
2 třídy, 2 týmy, 5 otázek, 1 vítěz. NNO Challenge! Již brzy na Průmka TV.